Tak se mi vím, co se stalo. Černý žádný problém nemá. Po tom zahájení si myslím, že nemá nic. Černý stojí v pohodě. Ale Prazolaš zase střelec HC přijde zbytečné, protože měl by se chvilku bránit taky, ale Černý se rozhodl teda prohrál to, to jsem teda vůbec nepochopil, co tady se děje. Tak se podívejme, tady je dobrá technická myšlenka. Šach a 7-5. S tím, že dáma je 2. To jsem teda teď nepochopil, co po sufu 1 měl na mysli. Jeden šach na F3 a to je všechno. No a tady má čistou věžku míň, tak jsem vzdal. Věžku a figuru míň. Tak to teda, Vladislav se, to se mu nepovedlo, byl asi agresivně naložený, ale ze zahájení vyšel relativně úplně v pohodě. A tady vlastně sebevražda. Teda neviděl střelec F1. A kde vlastně vůbec nic se neděje a musí se vzdát asi. Ještě teda může zahrát dama krát F3, krát G1, kůň F4, jestli nějaká myšlenka, jako s myšlenkou, tak. Ale on se jinak tady už není věčný žach ani. On má 7-2. No, tak to teda Krapivin zautočil.